Tak lidi, zdravím u další epizody na hru Counter-Strike 2. Doufám, že se vám líbila předešlá část. No a my jdeme na mapu Mirage. No, tohle bude zajímavý. Tak fajn, jsme zde. Hello. Máme tady samozřejmě té stranu. Naši mluví. Už jsem se začínal bát, že normálně zůstanou AFK, protože při warmupu byl ready jenom jeden. Každopádně my pokračujeme. Tak jo, rozhodli jsme se jít teda na mid. Takže tadyhle už asi zůstaneme, přece jenom jsme sem zanesli i bombu. Takže bychom měli tadyhle něco začít tvořit. Jeden je v okně. Hele, ne, s tou bombou tady nebudu riskovat, prostě půjdu za něma na Ačko. Jestli to tam mají nějak rozběhnutý, tak ať už to tam plantnu, když tak. Tak jo, modrej se tam snaží někoho vyřídit v džungli, což se mu ale nakonec nepovedlo, tak to za něj převzal oranžovej. Budeme doufat, že není na tom, na CT, ale ne, vidíme, že je v okně. Tak, rozhodl se jít na CT, nebo ne? Ne, vypadá to, že ne, takže bude někde v džungli, možná. Jo. Bude někde v džungli. Už defuzuje jakože bombu, což samozřejmě bude fake. Ale nečekal, že se asi takhle rozeběhnu, tyjo. Z toho odpadkového koše, nebo co to tam vlastně je. A takhle mu mrsknu hlavu. Tak jo, první kolo je vyhraný, samozřejmě tam byla ještě veliká šance, že ho rozseká ten náš. Kdybych měl nějaký, nevím, záškuby nebo něco zase. Ale dobrý, to se snad rozhejbe časem. Tak 40 ping máme, no. Proč mám zase tu bombu, kurň? Já nechci mít tu bombu vždycky. Jenom píkneme tak rychle. Ne, tadyhle nic. Nice. Musíme jít na mid, hodíme tadyhle smoke. Problém je, že já jsem jim nevzal tu bombu. Ty clear? Yeah, but I dropped the bomb. I take the bomb. 2A, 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 1, 3A. Tak, skvělý, tři jsou prý na Ačku, takže můžeme maximálně sledovat. Někde tadyhle. What the fuck is speaking, ladies? Ale teďka je otázka, kde je ten poslední? Do you know where is the last one? Jo, někde tamhle. Naši už se ho tam rozebrali potom. Tak tohle by tím pádem bylo, tady měl týpek čezetu. Dobře, 2-0. 2-0, zatím to vypadá na docela pohodovou hru, ale jako v CS2 nikdy nevíte, že jo? To se rázem může zvrtnout. A kompletně se to tadyhle změnit. Takže tak, já zase asi píknu ten mid, jsem rád, že konečně mám bombu, měli žlutej. Nevím, jestli mi to minulý kolo někdo hodil, nebo jsem ji vážně měl. Dal mi hlavu, one is in window, with scout. Tyjo, škoda no, dal mi tam dobrou hlavu a popravdě jsem myslel, že jsem ho tam poprvé hitl, ale očividně asi ne. Jeden byl na midě, ty kráso, tak teď nás docela odzbrojili. Tak se to úplně nevyvedlo. Oranžovej se tady snaží sejmout ještě někoho na stérech. S čímž mu pomohl asi tadyhle fialvej, ale pořád je to situace 2v4. Což není vůbec jednoduchý. Teďka už 2v3. Ó, vydá. Kurňa. Tadyhle se dějou věci, 2v2. Uvidíme, jak si s tím poradí samozřejmě našim. Oranžovej je ale už teďka trošičku nahitovaný. Fialvej ne, ale má pouze MP5, což není zbraň, ze kterou samozřejmě byste dali nějaký extra poškození, ale i tak to zvládl a zlikvidoval tadyhle svýho nepřítele. Teďka jenom, aby nebyl jungle. Co to bylo, proč vystřelil ten týpek? Hele, jestli to zvládnou, tak jsou fakt do... Stairs? Stairs, ne. No, on o něm ví,
Nice, ale zvládl to, tyjo. Well played, very good. Tyjo, to byl tadyhle, tenhle ten, co? Tomuhle dám asi doporučení, protože ten je fakt dobrý. I gave you comment, man. Very nice. Very nice play. Tak jo, zkusíme vzít Vipo. Můžeme tam hodit nějaký ten revenge, tyjo, na tom midě a zkusit sejmout toho týpka, který nás minule zlikvidoval. Jestli se nám to ovšem povede, je otázka. Jestli tahle vůbec někdo píkne, on byl dole. Ne, kurňa. Dobrý, alespoň zlikviduju týho kámoši v okně. One is in under. Asi už nebudeš píkovat, co? Už máš strach. Já se tady přebiju, protože mám jenom jeden náboj. Jdu vzít tu bombu. Nice. Tak jo, ten, na koho jsem prvně vystřelil, už by měl být dole. Zatím je to 4-0. Info? Short or bear? Maybe short. Asi je na shortě, jo. Dobrý, tohle byla už jenom taková jednohubka pro nás. Tadyhle byl otočený normálně bokem, takže jsme si ho podali jak malinu, tyjo. Nice, paráda. Tak, vezmeme P200 Pajdu, dokoupíme všechny granáty. Ještě nám zůstaly 4000, což je luxus. Takže máme krásnou rezervu na další kolo, kdyby se náhodou něco nepovedlo, ale nad tím ještě nebudeme vůbec uvažovat, protože se může parádně zadařit, že jo. Já mám vždycky strach, že on píkne prostě tadyhle. Že teď nevidím už vůbec nic. Dobrý, budeme čekat, jestli náhodou tady někdo nevyběhne. Může samozřejmě vyběhnout i under a běžet sem na mid. Smouknu tentokrát, ne, smouknu zase okno. Smouknu zase okno. Vezmu tu bombu, doufám, že tadyhle nikdo není. Jestli jo, tak by to bylo pěkně blbý. Ale můžu samozřejmě běžet i dozadu. Nice. Behind one. Chudák, jak dostal. Nevím, kde je poslední. Do you know where is the last? Jo, na šortě. Teďka dostal náš. Dobrý, já to tu plácnu. Hodím tadyhle jeden flash, jenom kdyby náhodou. Ho, ho. A dostali jsme ho tadyhle přes zeď. Sice tam píkoval, nevím ani co měl. M-ku. M-ku, jak se ten skin sakra jmenuje? Nitro, myslím. Ale ani Nitro mu nepomohlo tadyhle v tomhle tom případě a dostal VIPem Ateris. Tak jo, tentokrát bych mohl píknout rampu, to jsem ještě dneska ušel tadyhle, ale píknout to myslím takhle právě ze spora, ale no tak, to bylo tak těsný sakra. To bylo tak těsný, ten týpek se zastavil, protože mě možná viděl a to mu zachránilo život, tyjo. Už bych ho možná měl. Evil Smoke City. Flashing. Kvrňa. Možná se žene i tu bombu teďka díky tomu. Ale narazil opět na Vipo Ateris, který mu tohleto rozhodně nedovolí. Tyjo, ta bomba. Sakra. Nice. Last seasony. Go plant B. Tak, plantnu to, nevím, možná pro short. I will molly kitchen. Plant it for short, je? Yeah? OK, je v kitchenu někde, zřejmě. Tak co, lekl ses? Už někde na sajtě, tyjo. Oou. Oou. Nice. Tak ani se nemusíme odhalovat. Ono někdy, jenom vám dám takovej tip. Vy vlastně vždycky, když vás někdo zabije, tak ještě chvíli vidíte, co on dělá, jo? Ještě třeba nějakou sekundu, dvě. Tam vidíte vlastně, kde on odbíhá. A vy, když například máte nějakou skrýž, kterou chcete v daný kolo využít, tak tam samozřejmě jdete a najednou prostě se vám to nepovede, nikdo vám tam nevíde, vaši vyhra...
Oh. No. Chudák. Nikdo vám vlastně do té skrýše, kde vy jste schovaní, nepřijde a vaši vyhrajou kolo. A například tam jeden z enemáků padne, jakožto poslední, vy už vyběhnete, že už je prostě vyhraný kolo a další kolo tam jdete znova. Problém je ten, že vy když vyběhnete, tak ten enemy v té posmrtné kameře potom může vidět vlastně, že jste tam byli schovaní, což je jako lepší spíš si tam počkat, vůbec se neukazovat a další kolo to udělat znova, aby ten enemy právě vůbec neměl žádný tušení o tom, že jste tam to kolo byli. Doufám, že jsem to řekl jako nějak srozumitelně, ale jen jsem vám chtěl vlastně říct, že byste se jako neměli, byste neměli nějak prozrazovat tu svou pozici právě. Takže jenom takový info. Dobrý, já budu krýt asi tady tuhletu stranu, protože tuhletu nikdo nekryje. Enemy samozřejmě může přijít i někde s tadyma. I don't know, sorry, I just tech. Okay. Kolik máme? 39 ping. Maybe I'll save him. Yeah, could be. Maybe he got orb or something. Something expensive. Může mít něco dražšího. Pro ty, co video stále sledují, mám připravenou novou soutěž. Tentokrát si zasoutěžíme o M4A4 Desolate Space ve Field Tested kondici. Abyste se zapojili, tak musíte mít na mém kanále odběr a napsat komentář pod tohle video. Do soutěže budou zahrnuty všechny komentáře od 121. až 135. epizody z této série. Celkem se tedy můžete zapojit až 15krát a zvýšit se tím šanci na výhru. Výherce bude vylosován po vydání 135. části. Přeji všem hodně štěstí a my můžeme pokračovat. Jo, takže když vlastně vám půjde ten enemy potom někde do blízkosti, kde vy jste vlastně skrytí a zabije ho váš teammate, tak pak by bylo dobrý prostě být v té skrýši dál, jelikož to můžete využít další kolo, když byste vyběhli. Wow. Pan Window. Tak on při té posmrtné kameře uvidí, že vlastně i vy jste schovaní někde v této pozici. A nejenom ten teammate, který ho vlastně sejmul. Takže upstairs. Jenom takový tip, kdybyste náhodou chtěli. Nice. Jo, počkat. To asi nevyšlo úplně tak, jak jsme chtěli, co? Dobrý, no, já mám jenom 30 HP. Mám vipo. Netrefil jsem tam toho v tom okně. We should go A, maybe? I will take a bomb and go... Počkej, pomůžu tady tomu, nice. Teďka jenom otázka, kde je poslední. Hodíme smoke na short. Nice. Ale to si vezmu, díky. Jak jsme mu skočili tady na hlavu, ty jo, týpkovi. Tak uvidíme, kam půjde. Může jít tady samozřejmě ten kon. Short maybe, neviděl jsem ho short. Short. Tak, koupíme granátky. Yellow, I drop you, purple, I drop you. Zatím 8-0, skvělý. I will pick ramp. Nevím, tady hlasem mají všichni peníze, máme docela dost, já mám tady 14 800, tyjo. Šílený. Tak schválně. Ale, no way, on mi dal takovou šlehu z dígla. Kurňa. Jako v zaběhu to bylo slušný. To bylo rozhodně slušný. Nad ním je taky týpek, takže mu možná vyběhnou tadyhle ten under tomu modrýmu. Jo, tohle to kolo. Jo, to je jinak taky docela dobrý tip, když najdete nějakou zbraň, kterou víte, že by mohl ukořistit váš nepřítel,
tak je lepší prostě někde zahodit mimo dohled toho nepřítele, ať nemá na další kolo. No, každopádně tady tenhle ten round jsme vážně jako dost projeli, to je škoda. To je vážně škoda, máme 16 000, takže si samozřejmě můžeme nakoupit úplně co chceme, hodíme tady žlutýmu AKčko, já si vezmu zase to Vipo. Jako sekundární si asi vezmeme tech, můžeme zkusit píknout okno, máme docela dobrý spawn, takže by tam nemusel být nepřítel dřív než my. A taky tam není. Ale byl tady dva, two guys rushing mid. Ty kráso, no, hlavně jsem si to jednou čekoval, tadyhle tu hru. Teďka jsem to úplně vypustil. Dobrý, tohle nečekaj, short one more. Nice, one more short. You have nade, nice. He's dead. Dobrý, naši to tady ale pěkně ukočírovali, tadyhle to kolo. Žlutej může plantovat. Doufejme, že enemy není nikde schovaný na Ačku. Dobrý, teďka snad jenom bude stačit udržet teda bombu. Dokud nevybuchne. Nice, dobrý nade. Myslím si, že tam dostal. Should be low, very low. Tenhle ten má... Ty kráso. Unlucky, ja. Majstre. 3v1. A... Nedopadlo to, no. To je škoda. To je vážně škoda. Tyjo, nechtěl bych, aby jako to tady hodili na 8-4 nebo něco, protože to by bylo nepříjemné. Ještě jedno kolo, jo, jako takový pojištění. Bychom to vážně měli. Teďka hodíme tady bombu pryč. Tu nepotřebuju, kurňa. No, teďka uvidí tu bombu, nechci ztrácet čas. Já jsem tady, on tam vždycky přeskakuje, jo, ale já jsem tady pozdě. Sakra. I will fake A. I will go B2 with us. One minute. Teda no to je jedno video, to je fuk. Takže tady nikdo neběží, mám jenom strach, aby neběžel někdo tady ty schody. Dobrý, asi ne. Tohle to musíme už mít, tohle to kolo. One more market. No, on už je tady, hle. Tak co? Zkusíš to ještě jednou? Smůla. Dostal jsem tě. Nice. Počkat, co? Jaký kon? Kdy byl mid? Jo, takhle on možná mohl vyběhnout, jo, z toho konu. Tak, vezmeme zase ten tag. Má tady někdo problém s financemi? Vypadá to, že asi ne, takže nikomu nepotřebujeme nějak extra dropovat. Maximálně tady můžeme dát deedly. Zase tady budeme pozdě, já se úplně vsadím, že tam týpek proskočí zase, jakmile zamířím. A nebo tam bude mířit on, protože se nás vyčíhne. You have nade. Purple. He's dead. Oh, to je riskantní hod molotovem. Konektor. To už jsem myslel, že ho normálně ustřílí. Tyjo, kolik máme těch VIP? Dvě VIPa teďka. Je to 3v3 situace. Nice. Con and stairs. Last con. You can plant. Dobrý, hezky to tam zapálil. Je v smoke. Někdy jako ti teammatei mají docela dost granátů u sebe a vůbec se jakoby nevyužijou. Což mi přijde docela škoda někdy, protože i v některých situacích se dá krásně zahrát kolo s těmi granáty a prohrajou to jenom kvůli tomu, že prostě na to nemyslí a ne to, no, nepoužijou je. Takže tak. Dobře. Fajn, 10-2.
Vezmeme si tadyhle USPčko. A will go be. To je proč jsi se klej, kámo. Prostřelíme ventu, ať může namit. Minimálně dát nějaký info, tu mit. Už tady běží na ten mit, kurňa, jdu jim pomoct. Ne, tohle to ne, nemám aim. Already B-side. Mám strach, že už to. Že už jsou na shortě. Nice. Tak, co jste tady měli? P200 pajdu. Tu, kterou mám, akorát tam mám stickerku. Tak, vezmeme si asi... Tady tyhle ty zbraně. Hodíme si smoke na Bčko, uvidíme, jestli náhodou nebudou pušovat. Týpek dostal na tom na midě. Under one. Kon one. Dostal tam takovou pleskanici, ty jo, na hlavu. Na hlavu z MP5-ky. Ty jo, ten taky. Ale ještě přežil. Nice. Ano, i ta MP5-ka dokáže udělat občas nějaký poškození. Nevím, kde je poslední vůbec. Může být na Bčku někde. Kašleme na to, budeme čekat, dokud někdo nepřijde. Nebo něco neuslyšíme. Mám strach i z toho Andru celkem. Kdo ví? Pochybuju, že nám půjde tady skyčnu. I když i to je jako samozřejmě jedna z možností. Budeme čekat tadyhle za tím sloupem, kdyby šel z apu. Možná bych měl přestat mluvit, abych něco slyšel. Ale nevím kde. V plentl. Aspoň se berem kity. Může být kdekoliv. Tohle je plant jak pro rampu. Zkusíme rampu. Wow. No, tak tenhle se jako ustřel s tím tekem. Docela jsem měl i strach jenom tam procházet, protože jsem věděl, že mě může vidět právě z té pozice, ale možná mě nechal žít právě proto. Aby tu pozici neprozradil. Aby já vezmu asi... P200 pajdu. One B step. To mě svědí nos. Už jsem normálně myslel, že mi tadyhle vyběhnou v konektru. A vypadá na to, že rašou to Ačko jak nikdy. Tady je dokonce smoke. Takže s tím taky moc neudělám, pomůže tady žlutýmu možná. Jestli to půjde. Nice. Kon half. Odlo. Tyjo, to má taky nula nábojů. Ladder on half, or low. Jo, ladder. Já jsem myslel, že je někde v Andru nebo něco. To vůbec nemá náboje už ten Galil. Nice, paráda. Parádička, můžu... I will drop Galil. Someone.
tadyhle tomu. Jinak vám můžu ukázat tu M4, která je právě v soutěži přímo tadyhle ve hře, jakož v první epizodě jsme si ji takhle neukázali. Koupím ještě tadyhle Kevlar, abych na to nezapomněl. Takže takhle vypadá nějak, myslím si, že vypadá velice hezky. Takže hodně štěstí všem, kteří se zapojí do soutěže. Pit. Já, one more. Dobrý, tenhle ještě jeden by tam měl být low. One more low HP. Last down with like half or something, maybe minus 70, left side, could be. Oh, behind trash. Nice, super. Minus 71, no. Tak jo, tohle by bylo. Já děkuju všem, co sledovali tuhletu epizodku. Jak říkám, hodně štěstí v soutěži, nezapomeňte na ni. Příště budeme pokračovat, uvidíme, co si dáme. A pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.